První skript, který si představíme, nám pomůže zpracovat zaměřené body s nulovou souřadnicí Z. Ke každému bodu přiřadí výšku z nejblíže umístěného textu. Poloha textu je v našem skriptu daná bodem vložení a je tedy nezávislá na směru odsazení nebo otočení vzhledem k bodu. Skript 2D body do 3D je připraven pro použití v přehrávači. Stačí jen upravit vstupní parametry pro váš výkres. Nastavíme hladiny z body a texty a zapíšeme použitý oddělovač desetinných míst. V tomto případě se jedná o mezeru. Posledním vstupem je název hladiny, do které budou nové 3D body vytvořeny. Nyní můžeme skript spustit a po doběhnutí zkontrolujeme, že výšky v 3D bodech jsou rovny hodnotám v textu. Tento skript je vhodná alternativa k funkci CivilTools 2D texty do 3D, a to v případě nepravidelně zarovnaných textů. Druhý skript slouží pro import COGO bodů s automatickým rozdělením bodů do skupin. Ve výkrese máme pouze výchozí skupiny bodů a chceme zde založit nové skupiny pro každý unikátní popis importovaných bodů. Podívejme se ještě na formát Excelové tabulky. Důležité pro nás jsou sloupce se souřadnicemi X, Y a Z a sloupec s popisem bodu. Hodnoty souřadnic X a Y můžou být kladné i záporné. Skript umožňuje automatické otočení do třetího kvadrantu. Nyní můžeme přejít k nastavení vstupních parametrů skriptu. Vybereme soubor tabulky bodů a zapíšeme název listu z Excelu. Určíme, ve kterých sloupcích se nachází souřadnice a popisy. A poslední parametr slouží k převodu kladných souřadnic X a Y do záporných hodnot, tedy do třetího kvadrantu. Po doběhnutí skriptu zkontrolujeme vytvořené skupiny bodů. Obsahují vždy jen body s totožným popisem. Oba skripty z tohoto videa pro svou funkci využívají uzly z balíčku Arcan Systems. A nezapomeňte proto před použitím skriptu doinstalovat na váš počítač.